Zdravím vás u dalšího dílu pořadu Drsný stylista na televizi Harmonie. A jsem zvědavej, jaká troska k nám přijde dneska. Nicméně, nůžky jsou připravený, takže můžeme jít pomalu na to. Dobrý den, já se jmenuji Gabriel Cohen, jsem herec z Kazachstánu. Je mi 26 let, tady bydlím a studuji už 6 let. Studuji teologii a za chvilku budu mít státnice. Takže bych potřeboval se proměnit, protože já mám rád barevné věci, ale to tam nepatří. To si musím proměnit, abych to dal. Mám rád divadlo, občas hraju v divadlech. Rád chodím do bazénu, se těším na to stylistu, protože jsem slyšel, že je opravdu drsnej. Se toho trošku bojím opravdu, ale se na to těším, protože se potřebuji proměnit. Tak tě tady vítám. Já jsem Pavel. Čau, Gabriel. Gabriel? Jo. Co to je za jméno? Moje. Tvoje? Jo. No jak na tebe koukám, tak vhodný k tvýmu stylu. Tak asi jo. A co mi o sobě řekneš? Jsem herec. Jsi herec? A co hraješ? Všechno. Takže hlavně komedie asi, ne? No, občas taky komedie. A moderuji hlavně. Jo, a mluvíš nějak divně. Protože jsem z Kazachstánu. Kazachstán, takže tak si budeme psát, kdybychom si nerozuměli. Ano. OK, a co budeme na tobě měnit? Nevím, co... Co si myslíš? Myslíš, že jsi jako v cejku? Já tady to mám všechno dobré, ale možná ty ponožky bych to... Jo, ale hele, má ve Francii, to je módní trend, jedna jako prestižní jako no, francouzská značka. No právě, jsem se díval na ten podium a to, jo. A to tam bylo, no. Tak to podle toho nosíš. No jasně. No super, tak v metru ale myslím, že najdeš spoustu kamarádů, kteří jsou na tom podobně. To já to mám. Že jo? No. No, ale ono jako to je problém jako na Čechy, víš? Proč? No, protože vypadáš jak Lojza. To nevím, co to je ani. Lojza, tak když ti řeknu, že vypadáš jak Magor, tomu budeš rozumět. To jo. To jo, tak to je lepší. A ty kraťasy, to jsi zdědil po dědečkovi? Ne, já mám rád... Moda z Kazachstánu. Ne, rád chodím do bazénu a tak. Je to, že jsi vlez zrovna z bazénu? Ne, prostě nevím, když se mi zechce jako jít do bazénu, tak možná dneska, možná teď, tak hned půjdu v tom, že jo? Jo, super. No, tak a je to spodní prádlo nevíš, že se nosí pod to, když jdeš ven mezi lidi? No vím, ale mně to jedno. Je ti to jedno, že ti to kouká pomalu z nohavice? A mně to jedno, opravdu. Jo, ale tady by tě mohli zavřít za to, víš? To já nevím, já ještě neznám české zákony. Jo, tak to je dobrý, no. A koukám, že máš rád teda nejenom kazachskou módu, vystrenky a ty flusky v těch žabkách, jo. Ale máš rád teda asi i italskou módu, že jo? Jo, já mám rád Itálii, no. Máš rád Itálii. Jsem byl pár. A Manchester máš teda taky rád. Jo, takže ty jsi takový multikulturní a celoevropský. Ano. A hlavně, když to je fotbalový. No, to musím. Jo, od A až do B špatně. Do B? Od A až do B špatně. Jo, vážně. No C, D, E, F, tam jsme se ještě nedostali, víš. Tak si tam musíme dostat. Tak si tam musíme dostat. Proto jsem tak poslouchej. A ty, to tvoje vrabčí hnízdo trošku upravíme. Ty fousy schodíme, vypadáš jak křevák. Já chápu, že jako ruská máša jako je vám spíš bližší v tom Kazachstánu, ale tady v Čechách se to moc nenosí. Ruská máša nenosí vůbec fousy. Ne. Ne. Ale tak je to takový ivankovský styl, že jo? No, ale a ty jsi Gabriel, ty nejsi Ivano. A jinak teda červená pro narezlý lidi, když máš světlou pleť, tak v tom vypadáš jak spařený prase. Jo? Ale ti ta červená přijíždí hrozně moc do obličeje, víš? Já si ji dovolit můžu. Takže jdeme na to. Jdeme, no. Tak jdeme. Tak co? Tak, prosím. Díky. Tak, na místo. Takže, tohle už potřebovat nebudeš, sundej si mikinu. To si myslím, že už taky potřebovat nebudeš. Tak, co ty tvoje vlasy? Hele. Začistíme konturu. Ten hnus, co ti roste potom k sichtě, dáme taky pryč. To obočí, co jsem říkal, že máš po ruský máše, tak to taky upravíme. Ten vršek ti prostříhám, protože to máš jak bumínský prales. Hustý, co?
No, ty jsi taky hustej. A myslím si, že bychom tě mohli dát nějak do pucu, abys u těch závěrečných zkoušek na ty vysoké teologické fakultě vypadal trošku adekvátně. Hmm. Když z tebe bude farář, kazatel, nebude. Papež novej třeba. Co se ještě podíváme, co se mě bude. Dobře, takže jdeme na to. Nejdřív to půjdeme umýt. Teče vám v Kazachstánu voda? Nebudeš se toho bát? Teče, no. Teče. I do kopce teče, vi? Ano, všechno. To záleží, co kouříš. Jo. Dobrý. On má vlasy jak dráty do betonu. Drsný, co? Drsný. Drsný jsem tady já. A moje vlasy. A tvoje vlasy. Ty, já jsem přemýšlel o těch tvých strašných kartesích, ono to je docela praktický. No říkám, že to prakticky, když no. Se zachce i do bazénu, tak hned můžeš tam. Hele, a příště tam můžeš normálně třeba i v obleku. No, ale tam neskoušel. Ty je ten chlor. Ono se ti to vypere, když jsi na to zvyklý, víš, že v tom čem chodíš venku, se jdeš i koupat, pak v tom zase odejdeš, tak ušetříš možná jako za čistírnu. No a ten prací prostředek, která nebudu potřebovat vůbec doma, že jo? No přesně, takže ještě ušetříš. To je dobrý, to je. Začneme nejdřív s těma fůzkama. Přátelé, právě vidíte, jak z budoucího fáterníka se dělá docela sexy boy. To doufám. No teď to vidím, že mě to opravdu sluší. Jo. Já myslím, že to bude ještě lepší, víš? Ono pod tou černou plachetkou je každý hezký. No. Už se nám začínáš trošku rýsovat. Z Ivánka. Uděláme možná hezkýho kluka. Tak asi potom půjdu na rande. A ty jako můžeš chodit na rande? No tak už jo, že jo. Už jsi jako velký, už máš občanku. No, maturoval jsem. Takže ti to uděláme trošku univerzálnější, vojáku. Tak, aby si vypadal dobře v obleku. A abys to mohl pak i dát do nějakého stylingu ve smyslu té tvý volnočasové módy. Tak upravím ti to tvoje křoví ještě. Jsem vypadal jak Brežněv, jo? Mhm. Dlouho jsem neviděl takovej hnus nad očima, jako tam máš ty. No, a hle. Sexy, co? S Ivana máme normálního chlapa. Takže jsme vytvořili trošičku look k těm tvým státnicím, tak aby se to hodilo k obleku. Tudíž by si měl dodržovat nejenom dress code v oblečení, ale i v imidži. Protože to není o tom, aby si vzal v oblek a byl rozšepejřený jak kuře.
že to ještě trošku dostylujem a budeme mít hotovo. Teď vypadám nějak mladší. Vypadáš hezky. Děkuju, to jsem ještě neslyšel dneska. Taky jsi to slyšel asi poprvé a naposled. Samozřejmě potom z toho můžeš vytvořit kdykoliv rozcuch adekvátní tvé fantazii a koupacím šortkám a fluskám v sandálích. OK. To asi až pak nebudu potřebovat, že jo? Já myslím, že po mém zákroku to nebudeš potřebovat víc. Tak, máme hotovo a jdem se oblíct. Děkuju. To je práce s těma lidma, co? Anděle, jdeme na to. OK. Kam jinam, než do Bandy Vámos bych tě mohl vzít, a aby jsme vybrali správný outfit a oblek ke tvým závěrečným zkouškám. Já jsem ti říkal, prosím tě, tu červenou hůň jak bej, což mě jak spařený prase. Neponaučatelný. Poslouchaj mě. A v první řadě vybereme oblek, košily, kravatu, doplňky, pásek, boty. Jasně. Tak, aby to bylo vhodný k tvým závěrečným zkouškám. Myslíš si, že je úplně jedno, co si vybereš nebo vyberem? Nebo jsou tam nějaký pravidla? Pravidla asi nejsou. No, tak to se pleteš. Protože kdyby jsi si vzal červenou kravatu, tak budeš působit jak toreador na bejka. No červenou už nechci teda. No tak vidíš, tvoje oblíbená barva a já ti zase zakážu. Takže oblek. Oblek. Měli bychom vybírat nějakou klasiku. Já si myslím, že 46-82 trojkombinace s vestou, úplně výborná. Klasika, kterou nikoho neurazíš, nikoho nebudeš dráždit. Vem si to. K tomu vybereme kravatu. Hladká, čistá, stříbrná. Jak nebe. Co? Dobrý. Chceš mi radit? To tak radši moc. Chytej. Košily, pásek, boty. Vybereme světlou košili. Ano. S klasickým zapínáním, bez manžetových knoflíčků a v rovném střihu 44-170. To je tvoje košile. Come on. Velikost boty si říkal 42. Dvojka. 42. My jsme měli mít tady. Krásný boty s lomenou špičkou. To je další věc. Černý pásek. Budeme potřebovat na tebe nejmenší velikost. Stovka je moc. 105 je moc. Tak víš co? Když se budeš převlíkat, tak já ti ho najdu. Vybereme casual. Kalhoty zvlášť, sako zvlášť. Do saka dáme svetr. Boty. Hnědý boty. Černý pásek k černému obleku. Hnědý pásek k hnědým botám. Dáme tohle a ještě nám chybí kalhoty. To se jmenuje casual, že jo? To je casual styl, ano. Oblek je stejný materiál na kalhotách a barva na saku, případně na vestě. Casual styl je volnočasová móda, která zavání elegancí. Tak, obtěžkán a mazej. Víš co, podávíme ty hnusný hadry rovnou. Hodíme někam do popelnice. To není až tak hnusný. Ne, to je úplně hnusný.
Jo. Dámy a pánové, tohle vidíte, prosím vás, doufám, naposledy. A národe český, flusky do sandálí nepatří. No, to taky vyhodíme. A koupací šortky patří jenom do bazénu, ne na civilní nošení. Ale když tak? Tak se obleč a nemel. On má luxusní spodní prádlo. První. Srovnej si kapsy nejdřív, potom se zapínej kalhoty. Nezapomeň na ponožky. Vypadá, že cvičíš. Občas. Tak přidej. Uvoj si boty, udrž si rukávy. Už jsi se do sebe zamiloval, že tak furt na sebe čumíš do toho zrcadla? No, to vypadá trošku divně pro mě. Ty seš divnej. Tak, co tomu říkáš? Docela v pohodě. Docela v pohodě, takže to ještě trošku upravíme. Protože máš strašně dlouhou dílku. Takže necháme zkrátit dílku. Jo. Protože ta dílka musí být k zápěstí, ne ke kloubům, k prstům. Že ta správná dílka by měla být asi tak. Ano. Nicméně u Bandevano jsme luxusní servis, takže nám upraví jak dílku. To samý musíme upravit dílku u kalhot. Takže se mi natoč bokem mírně. Jo. A správná dílka kalhoty... Je nějak krátký, ne? No, sice Italové teď radí kratší dílku. Já bych u casualu klidně svolil ke kratší dílce u toho obleku doopravdy nad ten podpatek. Já si myslím, že tohle je taková ideální dílka, která se nám bude hodit a která ti bude slušet. Docela kocour, ne? Já vám něco ukážu, ale později. Milé dámy, teď vám něco ukážu. Tohleto vás bude potkávat v Praze. Myslím si, že nejhezčí prdel, co jsme tady zatím měli. A ty se budeš převlíct. Dopomněl se na košili, takže si to klidně nech rozepnutý. No, kolárek a seš v pracovně, veď? Umíš si uvázat kravatu? Zkusím to. Super. To už je zkouška. Vylez ven, prosím tě, ty bonde. Že jo, jako James Bond, že? Tak. Tvůj uzel nic moc. Můj uzel bude lepší. Tak, podrž si rukávy. Prolíknem ruce. Je
Zvládneš to sám? Musím to mít jako k ostatnícím, víš. Takže? Takže jakože se budeš oblíkat sám. Ne, ty využiješ mých služeb, já ti to povím. Tak asi jo. Nevím, zavolám. Zavolají. Ještě upravíme dílku, protože seš malý pivo, potřebuješ kratší ty nohavice. Jinak si myslím, že náš archanděl Gabriel vypadá docela obstojně, takže mu budeme držet palce u těch státnic. Jo, tak to děkuju. Dnešní proměna mladého muže Gabriela, který se chystá k závěrečným zkouškám na teologické fakultě, byla sice trošičku náročná, ale myslím, že jste sami viděli, jak z zanedbaného kluka jde vystřihnout docela pohledný mladý muž. Mějte se krásně a v příštím díle se budu těšit.